Krásný den, milí diváci. Já s radostí vítám ve studiu žáka Evy Moučkové. Dobrý den. Filipa Tomáše. Ahoj, buď u nás, vítám. Děkuji za přivítání. Vzpomínáme na ní s láskou a velkou úctou. Já taky. Velká to léčitelka. Ano. A učitelka. A učitelka, ano. Já myslím, že jste spolu kolik let pracovali? 10 let. 10 let. To se dá hodně naučit za tu dobu. Mm-hmm. Dá. Hlavně ona byla lidská. Ano, velmi. Velmi lidská a přísná učitelka. Což jako kvituji, protože mě trošku srovnala i. Ona srovnala téměř každýho, co já si pamatuju. Ale ono to je dobře, ona moc dobře viděla, co ty lidský ega dokážou, takže každýho hned srovnala, aby byl v pokoře. No, ona vždycky říká, já vás musím sprdnout, já si to můžu dovolit. Říkala. Mám hodně vzpomínek na ní, zažili jsme spolu krásné časy a 14 dnů před smrtí mi volala, jestli půjdu pokračovat. Takže jsem jí to slíbil, proto jsem tady. A pokračuješ úspěšně? Pokračuji vlastně souběžně už 8 let s Evičkou. Ale ty jsi už v dětství prožil, nebo zažil setkání s vyššími silami. Ano. Jako 9letý kluk jsem byl smutný a plakal jsem a utek jsem ven. Lehnul jsem si do trávy a koukal jsem na nebe a z obláčku na mě mluvil pán a uklidňoval mě a říkal mi, nepláč, všechno bude dobrý. No a po 30 letech jsem vlastně zjistil, co to znamená. Znamená, je to prostě znamení mystické cesty. A ty dary, které vlastně mám, mi pomohla Evička rozvinout. Naučila mě s nima pracovat. A toho si vážím a pokračuji dál. Vždycky mi Evička říká, dělej to trochu jinak než já, jo? Nebo pič se. Takže jako mám svůj směr. Slyšela. Ano. Mám svůj směr a mám odezvy od lidí a pro mě je důležitá ta spokojenost. A hlavně, že ty lidi něco chtějí pro to udělat a sami pracují. Není to jenom ve mně. A kdy se to u tebe poprvé objevilo? Poprvé jsem ucítil, když jsem s babičkou jezdíval do obchodních domů, kde bylo hodně lidí, tak jsem měl velké bolesti a bylo mi až na omdlení a musel jsem být ven. No a jak jsem začal pracovat s Evičkou, tak jsem vlastně zjistil, odkud ty bolesti pocházejí, že vlastně cítím ty bolesti těch lidí, ty somatické. Takže proto mě bolelo celé tělo. Mm-hmm. Máš to dodnes tak, nebo už jsi se naučil? Naučil jsem se s tím pracovat. Mm-hmm. A když jsi poprvé měl takové ty léčitelské zážitky, že jsi třeba na někoho sáhnul a on se uzdravil? To je tak před 20 lety jsem začal hledat, že jsem byl na návštěvu nějaký babičky od kamarádky a ona říká, jaký šáhně na koleno, tak jsem jí šáhl na koleno a potom jsem měl zpětnou vazbu za týden, že jí přestalo bolet. Tak jsem hledal. No a vlastně všechny ty semináře, kurzy určitě něco nám dají, ale všechno končilo, zeptej se Boha. Takže já vždycky prosím o pomoc nahoru za ty lidi. To je v podstatě základ, že? Ano. Protože léčitel bez věrec, to je takový... No, je tam úcta a ta pokora. Ano. Vůbec k tomu životu, nejen k Bohu. Je důležitý ta víra. Pokud člověk nemá víru, tak je to těžké. Je nejdůležitější věc udělat to rozhodnutí. Bez rozhodnutí není nic. A tím se začíná. Ano. A lidi nechtí na sobě pracovat. Myslí si, že ke mně přijedou, šáhnu na ně a všechno bude vyřešené. A tak to není. Už jsme dospělí na ty pohádky. A hlavně je jiná doba než před 30 nebo 40 lety. Přesně, přesně. Úplně jiná doba. Ono se to přímo po nás chce? Ano. Je to tak. Takže se třeba stane, že někdo k tobě přijde, má vážný problém, ty mu můžeš okamžitě pomoct a někdo možná s podobným problémem odjede s tím, že jako má pocit, že
Je neuspokojen. Ano, ano. Jsou lidi, kteří samozřejmě nemusí vůbec nic vnímat. Ale to není můj problém. Tam je důležité chtít něco pro to udělat, pro svůj život tady na zemi. A lidi lítají občas v obláčcích a nechtějí nic udělat pro sebe, natož pro druhý. Jo? A základ je v tom začít u sebe. Pokud chci změnit svět, musím začít u sebe. A samozřejmě po 40 u každého začíná druhá fáze života, kdy bilancujeme, co jsme dokázali, jaký byl náš život a chceme všechno rychle dohnat, což není možné v lidských silách. A lidi neumějí odpočívat, někteří jedou na doraz a to je ten problém. Umět si najít čas sám na sebe. A já vždycky říkám lidem, najděte si nějakou láskyplnou činnost, stačí jedno odpoledne v týdnu. Věnovat se něčemu, co vás naplňuje štěstím a láskou. Protože každý člověk potřebuje světýlko na konci tunelu. Nějaký smysl toho života tady. A lidi vlastně tím, čím jsme oklopeni, těma masmédiama a vším možným, prostě to ztrácejí. Ztrácejí vlastně toho ducha v sobě. Protože nechodí do přírody, no. nevěnují se věcem, které dělali naši předci. Už i Jevička hlásala, vraťme se k těm činnostem a věcem, co dělali naši předkové, protože ty byli moudří. A dřív vlastně byla úcta mnohem větší, si myslím, k těm předkům a k těm tradicím, protože bez tradic ten stát samozřejmě zahyne. Je důležité si to předávat a udržovat. První, co se stalo, to podařilo začít rozbourávat rodiny. Ano. A ta tradice rodiny, ta opravdu se rozpadá. To je biznis. Vemte si, že když se rozbourá rodina, tak si každý koupí televizi. Ano. Každý si musí koupit kuchyňskou linku. No, zvířátko. Takže to je smysl ekonomický. Jako svět je jedna velká, jak bych to řekl, no, prostě jeden velký biznis. To je pravda. No, a proniká to i do těch států, které byly odtržené od toho. Jo. Veme si příklad Coca-Coli a tak dále. Třeba v Austrálii málem kvůli Coca-Cole vyhnuli brouci. Jak je to možný? No, o tom se píše různě. V podstatě žijeme v obrovském konzumu ve společnosti, ano. Kterou řídí lidi, kteří vlastně nás chtějí ždímat z energie. Ano. Aby jsme konzumovali jejich výrobky. Energie je to nejdražší, co máme. Ano. A my ji dáváme zadarmo. A oni vlastně z té energie čerpají, z té naší. A dávají nám ty pozlátka. Přesně. Takže vlastně, když dáváme jakoukoliv energii do čehokoliv, tak prostě ji ztrácíme. Energie se obnovuje v těle jednou za 7 let. A když si šáme do rezerv, který máme vlastně už z pranatálu na celý život, tak samozřejmě se to těžko dohání. A potom, když ten člověk je vyhořelý, tak ten návrat prostě opravdu trvá i těch 7 let, než se to srovná. Není to o rychlosti. Je to prostě o tom, že člověk spokorní a začne něco ze sebou dělat. Každý zastavení, ať je jakýkoliv, prostě je vždycky upozornění. A pokud člověk ty impulzy nevnímá, tak dostane další upozornění. Mnohem těžší. A tak to pokračuje. To pak přijde nemoc. Přesně, úraz. Ano. A tak dále. Je to prostě u každého jiný. A je to jiný, protože každý jsme jedineční. Takže když něčemu nerozumíme, tak vždycky lidem říkám, říkejte si, každý to dělá nejlíp, jak umí. On neví, že třeba ublíže, nebo to dělá špatně. Je tak naučený a dělá to tak. Myslím na paní Evu, jaký to pro ní bylo, když vlastně ona se narodila před válkou, zažila válku, ale zažila i hezký časy. 60. léta, 70. léta, kdy ještě lidi hodně drželi spolu, pomáhali si a nežili ještě v konzumu. Ano. A jaký to pro ní bylo pozorovat, jak se ten svět mění a jak se lidi mění a jak se od sebe prostě odtrhávají a každý si jde tou svou cestou, někdy i ne dobrou,
a jak konzumujeme, jak sledujeme každý večer televizi, jaký to pro ní bylo to pozorovat vlastně všechny tyhle ty etapy za těch 37. ročník byl, že jo? Tak samozřejmě, buď člověk tu nabídku... 37. ročník. Mm-hmm. Buď tu nabídku člověk přijme a bude to vnímat, anebo si poje žít ten život, jak byl naučen. Evička byla, se radovala z maličkostí. Mm-hmm. Byla jak malý dítě, jsme někde, to jsou krásné balonky nebo kytičky, nebo tak, prostě se radovala. A je důležité mít tu radost ze života. Ano. Potom, ať se děje cokoliv, máte umělý klouby, nebo po těžké operaci, ale radujete se ze života, tak to opravdu přebije veškerou tu bolest. Takže já si myslím prostě nemýmat to tak, aby nás to bolelo. Prostě to se děje, to je běžné v lidském životě. V dospělosti je běžné, že se dějou prostě nehody, jsou nemoce a tak dále. To je prostě běžné, takže to nestahovat hlavně na sebe, protože ta citlivost naše je vlastně naše přednost. Ona nás varuje před zlem, ale je to pro nás, že nás vlastně směruje. A pokud to jako taháme na sebe, já vždycky lidem říkám, ale nejste žádný svatý, abyste tady dělal tyhle věci. Prostě, když vás to baví, naplňuje vás to štěstím, klidně to konejte. Ale pokud vás to vysiluje, tak je to zbytečný. V jednoduchosti je síla, vždycky říkala Evička a vůbec všichni ty moudří lidi. Ano. Takže jakmile lidem se začíná předkládat, musíte jednou za 14 dnů tohle, tamhle to, tak je to špatně. Prostě v jednoduchosti. Jednoduché věci jsou napsané i v knížkách, které mají tenký hřbet. Jo. A hlavně v těch knihách ty moudrosti byly před první světovou válkou. Potom už i po té první světové válce taky to bylo zajímavé, ale co jako studuju a čtu ty knihy, protože mě to zajímá. Já čtu od narození, naučil jsem to i syna, takže ten si čte prostě před spaním a hodně dětí prostě to nedělá. Koukají do tabletu, takže já určitě doporučuji, naučte své děti číst knihy. Už od dětství jim dávejte do postýlky obrázkové knihy. Je to velice dobrá věc, protože ta kniha je úžasná v tom, že když vás nebaví, tak ji zavřete. Jo? A nebo si ji čtete od konce. Prostě můžete si s ní dělat, co chcete. A ona je váš kamarád. Můžete si ji jít na dovolenou. Můžete si ji číst v metru, v autobuse. A nemnímáte to okolí a jste vlastně v tom ději té knihy a vlastně relaxujete, vypínáte a relaxujete. Takže to je takový, jak bych to nazval správně, aktivní odpočinek. A to lidi hodně nedělají, zapomínají na to. Existují jako knihy třeba v portálu odborný, kde si můžou tohle koupit. Protože odborná literatura je důležitá, je plno braků na tom trhu, kde vlastně každý člověk píše ten svůj příběh. A ne všem to pomůže. Jo? Vždycky tam píše to, co on prožil. Takže každý člověk prožije něco úplně jiného. Takže nestahovat to na sebe. Prostě já jsem tady a teď a žiju tady a teď. Je to o tom bytí. V tom životě. Filipe, teď ještě úplně z jiného soudku. Když tobě přijde klient, pacient, díváš se na něj z pohledu psychosomatického nebo vnímáš ještě další jiné příčiny nemoci, jako třeba zóna, v které žije, spí, nebo další jiné negativní vlivy prostředí, nebo strava, nebo partnerské rodinné vztahy. Jak ty vnímáš člověka, když přijde s jednou konkrétní nemocí? Jsou třeba, přijdou k tobě dva lidi, různí lidi, kteří mají stejnou nemoc, ale můžou být různé příčiny. Ano, těch faktorů je více, který ovlivňují náš zdravotní stav. Přesně tak. Třeba doktoři říkají, že prevence by měla začít už od dětství. Samozřejmě je to v tom, v jakém prostředí žijeme. Jak se stravujeme. Je tam prostě vícero faktorů. Já třeba mám za tu dobu, co pracuji s lidmi, vysledováno špatné zóny, geopatogenní. Mm-hmm. Že těžce nemocní klienti do jednoho všichni v nich leželi.
Takže já klientům prostě doporučuji si to buď nechat přeměřit, nebo jim to dělám sám. A scházím se vlastně s biotronikama od pana inženýra Bažanta, takže si předáváme ty zkušenosti a jeden biotronik mi říkal, že vidí ty čáry vypálený na tom těle. Jo? Takže prostě každý ten člověk, který pracuje s lidma a dělá to s pokorou a úctou, tak samozřejmě ty dary se mu postupně odevírají. Protože kdyby je dostal najednou, tak by to nemusel uníst. Jo? Takže ty dary se opravdu postupně odevírají a vnímám ty informace prostě tak, jak je mám vnímat u každého člověka. Takže není to tak, že podle pravítka u každého, je to prostě individuální. Mm-hmm. Jo? A to samý vnímá i ten člověk ode mě, takže nejde na to napsat nějaký scénář. Určitě. Takže jedna stejná nemoc může mít různé příčiny a ty vnímáš právě ty různé příčiny. Ano. Přesně jdu do té minulosti tady v téhle době, protože lidem třeba říkám, víte, co vám roste na zahrádce? A ona, no tam mám plevele, to sekám. A říkám, no ale to je určený pro vás. Jo, většinou, když člověk opravdu potřebuje pomoc, tak tu pomoc má z hůry, protože všichni do jednoho jsme boží děti. Jsme prostě tady a máme se radovat z života a lidi to neumějí. Prostě ten konzum to rozbije. Rozbíjí to v těch lidech a oni se chytají falešných proroků. Přesně. No. Je nám předkládáno reklamy, všichni se tam snějí, jak je to úžasný, kup si tohle, kup si tamto a budeš spokojený. Ke mně chodí bohatí lidi, kteří vybudovali firmy, mají všechno, na co si můžete vzpomenout. Můžou si koupit letadlo, ale jsou nešťastní. Protože samozřejmě, když máte bohatství, tak jste sami. A kupujete si kamarády. Jo? A čím víc máš, tím máš větší strach, že o to přijdeš. Takže i špatně spí a tak dále. Přesně ta skromnost, prostě ano, peníze jsou důležitý. Všichni splácíme hypotéky, nějakým způsobem tady fungujeme. Ale je to opravdu ta troška. Stačí od každého prostě trošku mít. A uskromnit se prostě v jiných věcech. A to lidi nechtějí, když tak chci mít všechno. Jo? Lidi to říkali v televizi. On ten konzum, tak nějak nám to podsouvá, lidem to podsouvá. No, aby chtěli víc a víc a víc, aby dosáhli víc, aby byli víc. No je to v té skryté reklamě, která je samozřejmě zakázaná, že vlastně je tam několik snímků za minutu a oni tam jeden snímek dají třeba nějaký výrobek, který vám zůstane zafixovaný a vy jdete do obchodu a dáte se ho do vozíku. Jo? Je to prostě opravdu všechno promyšlené dopředu. Jako my jsme v některých věcech o krok vzadu. To sem přijde. No. A samozřejmě v Americe mluvili o tom, že se bude prodávat voda před 30 lety. Všichni se jako smáli, že to není možný. Tak oni začali dělat obaly krásný s etiketama, minerální pramen, léčivej a tak dále. No a tím to začalo. No a teď se podívejte, co se prodává vody. Voda se prostě prodává, všichni se smáli. Takže jde všechno prodat. Pokud se správně udělá marketing, správně se to načasuje, vybere se určitá skupina lidí, tak to jde prostě zmanipulovat. Jak to viděla Evička, jak to vidíš ty, kam až tohle dojde, kdy tomu bude konec, kdy přijde ten zlom, dejme tomu zlatý věk? Evička jako do budoucnosti jako nějak nevěštila, ale vždycky říkala, všechno bude dobrý, to se nějak vypořádá. Jo? My máme ty vlastnosti, máme vlastně člověk má dominantní myšlení, že ty veškerý problémy jeho si myslí, že jsou největší na celém světě. Jo? Ale není to tak, to prostě je taková vlastnost a je to tak daný. Takže pokud je člověk spokojený sám se sebou, a umí s tím pracovat, tak přežije v jakýkoliv době, na jakýmkoliv místě na planetě. Jo? Tak to vidím já. A jak to vidíš ty ze společností, kdy tenhle konzum, toto požírání, pojídání energií skončí? Nevím, tak jednou dnes se to třeba vypne všechno. Vypnou se sítě, nepůjde televize, tak se lidi k tomu zase vrátí. A nebo se lidi probudí? Tak nevím. Přál bych si to určitě.
Přál bych každému to dobrý prostě. Bylo by to nejlepší řešení? Nevím, to nekážu jako predikovat. Nevím. Ale když člověk je spokojený sám ze sebou a nechá se víc s těma radami, které jsou vždycky z hůry, protože ve starých knihách čtu třeba příběhy pilotů RAF, že letěli nad mořem a ztratilo se jim doprovodné letadlo, byli bez vysílaček, bez navigace, měli jenom kompas kvůli vlastně Němcům, aby je nezachytili a nevěděli, co mají dělat. A on říká, nevěděl jsem si rady, tak jsem poprosil Boha o pomoc. A přišla mi myšlenka, vrať se zpátky na základnu. No a zachránil se, takže nejsme sami na tom světě. No. Takže ta doba, máme nabídku. Buď si to vybereme, ten konzum, anebo na to nepůjdeme reagovat. Protože ze zlem se dá jedině bojovat tak, že se k němu otočíte zády. Jiná možnost není. Ano. Ty jsi nám v zákulisí vyprávěl zajímavou příhodu, kterou jsi měl s andělem. Ano. Nebo jestli to teda byl anděl? No, vnímal jsem to tak, protože tam byl takový ovan křídel a vlastně jako zastavil se čas. Stalo se to, když jsem byl nepozorný a na přechodu jsem prostě nevnímal a jelo auto, já jsem ho neviděl. No a viděl jsem to auto, jak jelo pode mnou prostě a byl jsem na druhé straně toho přechodu. Takový jsem měl zážitek, no. A těch zážitků samozřejmě člověk určitě za svůj život má hodně, ale jde o to, jestli tomu věří. Jo, protože málo kdy víme, jestli je to opravdu tady a teď, anebo jestli se nám to zdálo. Takže vždycky zpětně nám to vždycky dojde, že se to opravdu děje. A třeba na zámcích jsou různé malby. Michelangelo maloval, tak vlastně to všechno opravdu existuje. No, samozřejmě. To existuje a já to tak vnímám. A když poprosíte správně o tu pomoc, tak je vám pomoženo. I s tím přáním, když si prostě přejeme nějakou tu pomoc pro sebe, tak opravdu se to plní. Já mám taky zážitky, kolikrát jsem přežila vlastní smrt, zážitky s anděly. A tady ten jejich zásah je tak markantní, že kdyby nezasáhli, tak já už tady dávno nejsem, několikrát. To určitě má každý. Přesně tak, no. Takže já si myslím, že není vůbec o čem pochybovat. Přesně tak. Jsme jenom lidi, takže děláme chyby. Takže určitě jsme každý udělali nějakou blbost. No. Ale etujeme samozřejmě pozdě. No. Ale my třeba nemáme ty zkušenosti, nevíme, že kdyby jsme to udělali jinak, že by jsme třeba ještě v klidu dál žili. Jo? Že oni naštěstí z hůry vidí tu nevědomost lidskou. Tu ano. Naši nevědomost. Můj farář mi vždycky říkal, než si zapneš televizi, telefon, pomodli se. A když jsem se s ním bavil o tom léčení, nebo vůbec s farářem, a se taky setkávám, tak vždycky dostanu požehnání, protože jako nevěřej, že to je možné, protože některý nemají ty zážitky, tyhle duchovní lidi. Jo. A opravdu se to děje všude ve světě, slyšíte ty příběhy, píšou se v knihách. Ano. Opravdu se to děje, děti mi povídají, že prostě vidějí skřítky a tak dále. Prostě ty věci se dějí, ale prostě není to... Není v tom prostě osvěta, v tom duchovním světě, jo. Samozřejmě vždycky je to v lidech, který to řídějí, jo. Pokud přijdete do restaurace, kde vaří naštvaný kuchař, tak samozřejmě to jídlo vám nebude chutnat. Budete chodit jinam, protože když jste citlivý, tak ty vibrace vnímáte. A to samé, když budete permanentně naštvaný, tak samozřejmě budete přitahovat i to okolí. To tak prostě něco vyzařujeme, tak něco vysíláme a něco i přijímáme za to. No. Tak to je. Filipe, pracuješ i s bylinkami? Jako Evička pracovala? No, vyloženě jako nezbírám. Jako doprovodně? No. Ale jako mám ověřený dodavatele a mám i bylinkáře, kterýmu jsem řekl prostě receptury, který chci, tak mi je vyrábí. A ono vlastně, každý člověk má nějaký věmy. Prostě ty bylinky by měla být nějaká základní, takže já vždycky lidem řeknu,
tu základní bylinku na ten problém, protože to je popsaný všude, Zentrich to psal. Takže prostě najít si tu bylinku na ten problém. No a k té bylince si dát nějakou doprovodnou bylinku. No a potom třeba bylinku na vůni, na chuť. Jo? Takže prostě takhle si člověk může udělat svůj recept. A samozřejmě, co se týká jako čajů, tak ty čaje jsou jako prevence, to se povídalo vždycky. Ale když si uděláte obklad z toho výluhu, tak to je jako kdybyste týden pila čaj. Takže to tak je. Mm-hmm. Obklady doporučoval Páter Ferda. Hlavně obklady. A opravdu ty obklady mají mnohem větší sílu, jak pití čaje. Ale je s tím práce. Si ten obklad udělá. To jenom namlučíš hadr do čaje, ne? No, udělat si odvár. Přesně. V teplotě těla, aby to nebylo příliš. Mezi tím, když to vypiješ, anebo když si do toho namočíš hadra, který položíš pouze na kůži? No, tak přes kůži se to střebává. Určitě. Přímo na to místo. Ale možná tím, jak to tam zůstane díl, ten čaj vypiješ a zase nějakým způsobem ho vyloučíš, tak možná tím? No, je to přímo právě položený ten obklad na to místo, takže to přímo se střebává na to místo a působí to. Takže to je jako kdyby člověk pil týden čaj, tak ten obklad má opravdu tu sílu mnohem větší, jako tinktury. Tinktura je vlastně výluh alkoholu a vlastně z toho, ten alkohol z těch bylin získá mnohem víc účinných látek, kdežto v té vodě se vyloučí mnohem méně. Proto to nemá takovou sílu, proto tinktury se dávají po kapičkách. A mimo bylinek pracuješ ještě s něčím třeba s potravinovými doplňky nebo minerály, když vidíš, že třeba někomu chybí železo, tak mu doporučíš? Doporučím mu určitě minerály, tak třeba jak mě Evička naučila, jak pracovat s tou neplodností u žen, i u mužů, ale hlavně u žen, tak... Jsem byla velmi úspěšná, že? Tam úspěšná, určitě. Polovina žen z nás. Tisíce dětí, no já jich mám desítky, ale... Je tam určitě důležitý, jak ta žena, jakou má, jak bych to řekl, aby to miminko se udrželo v té mamince, tak potřebuje mít správnou výživu, potřebuje mít dostatek minerálů, vitamínů a tak dále. Spát na správném místě, mít láskyplného manžela, protože ta žena je prostě plná hormonů, mává to s ní tam zpátky a potřebuje prostě to prostředí, aby bylo kultivovaný a láskyplný. Třeba ve Francii jeden čas, když přišla těhotná žena do cukrárny, tak dostala zadarmo prostě kousek cukrovinky nebo zmrzlinu. Tam to věděli prostě, ty předci jsou prostě moudří, no. Že je to výjimečný stav, takže se má člověk chovat té ženě výjimečně, že? Ano, tak. Ano. Základem správné rodiny je kultivovaná žena. A kultivovaná žena tu rodinu drží pohromadě a vychová ty děti, kteří samozřejmě ty základy mají tak, jak je mají mít. A je to tou výživou, je to tím prostředím. Víte, to miminko si vytváří návyky už u té maminky v bříšku. Když maminka má zácpy, tak prostě to dítě to vnímá už v tom bříšku, veškeré ty informace. Třeba mám jako špatné zkušenosti se ženami, které pily v době těhotenství alkohol. To je prostě nejhorší. Naši předkové a i Eva prostě říkala, že alkohol je prostě špatný. Špatný a dříve 2 roky se připravovali na těhotenství ty partneři. 2 roky opravdu si dělali očistu, aby se i vzájemně prostě poznali blíž. Takže to trvalo 2 roky. My s Evičkou prostě jsme, nebo Evička měla ten způsob prostě 3 měsíce, že se dodržovaly nějaké základní věci, které jsme jim řekli a jako stačilo to určitě. Funguje to, prostě to funguje. Čili určitě zdravá strava a kvalitní strava a zdravý vztah. No ono to chce určitě, když člověk jako je moudrý a plánuje miminko, tak by se na to mělo připravovat díl, určitě. Že i ten život, prostě, že cestuje, poznává svět, aby mu to potom nechybělo, protože ty děti, to je o 180, ne-li o 360 stupňů, nás to otočí úplně jiným směrem.
Takže je potřeba, aby člověk potom nebyl smutný, že něco nestihl. Jo? Takže je tam prostě vícero faktorů, které nás ovlivňují. Není to jenom správnou výživou. Je to určitě... Myslím, ta příprava na dítě. No. To je jako základ, že se člověk nějakým způsobem pročistí, dostane bylinky, aby vlastně jsme se zbavili těch toxinů, které vlastně přijímáme v potravě nějakých 20-30 let, takže aby jsme aspoň eliminovali prostě nějaký budoucí problémy. Povíš mi, v čem paní Eva a v podstatě i ty byli tak úspěšní, nebo jste tak úspěšní, co se týče neplodnosti, že to je miminek, kterým ona pomohla na svět? No, podívejte se, jak to bylo s Marií. Jo? Já o tom nerozhoduji, já vždycky jenom poprosím. Mm-hmm. Ty bylinky a ty věci kolem, to je prostě prevence. Hlavně ta duchovní práce. No, určitě. Že často se stává, že ta duše toho dítěte už je připravena a nějakým způsobem nemůže vstoupit do toho těla. No, nebo nemůže, prostě to nefunguje. Nějaký proces tam určitě je, že si vybírá to tělo, to by bylo na dlouhý povídání, ale příprava tam určitě má být. A lidi nevědí, ono na internetu je plno nesmyslu, když to lidi začnou aplikovat, tak si můžou i ublížit zdravotně. Jo? Přišlo ke mně plno lidí, kteří si brali doporučení z internetu a ublížili si. Takže opravdu s rozumem, nechat si to ověřit. Jo? Já například, když jsou lidi v péči doktorů, tak já prostě říkám, zůstaňte dál v té péči. Prostě jako ono, buď to bude fungovat symbioze, jo? A i někteří doktoři posílají ke mně ty klienty. Takže já si myslím, že ta klasická medicína má svoje kladné stránky, ale i záporné. Kor teď je to vlastně už biznis. Je to opravdu biznis, to zdravotnictví. A to mi je líto, protože je plno dobrých doktorů a smekám před nima. Ano. Souhlasím s tebou, je to tak. A ona má tady svoje místo. Když máme autohavárii a máme rozbité tělo, přesně, tak tam léčitel by se hodně nadřel, aby nám pomohl, aby v kosti srostly a podobně. Ale já se ještě chci vrátit, myslím, že to je ta hlavní myšlenka, kterou bych během našeho rozhovoru chtěla podchytit. Že to je hlavně o duchovní práci, o modlitbě, o prosbě za toho člověka, který třeba nemůže otěhotnět nebo který má velmi vážnou nemoc. Není ano. To o tom napojení? Ano. O té prosbě? Ano, určitě. Ty bylinky vlastně jsou součástí, ale nejsou prvořadý. Já to tak vnímám. Ty bylinky jsou prostě prevence a vlastně je to boží pomoc. Takže všechno, co tady máme jak na zemi, co nám prostě Pán Bůh dal zadarmo, je dobrý. Jo? Takže vnímat tu matku přírodu. Třeba teď je období, kdy začínají rašit listy a tak dále, takže míza jde do stromů, takže prostě stromy z tvrdého dřeva, opřít se o ně, poprosit o energii na celý rok. Nebo je obejmout, že jo, jak vidíme některý lidi. Ty přeci to prostě věděli a opravdu ta matka příroda nám dává hodně. Díky Bohu. Ano. A ten otec vesmír nám taky dává hodně. Když poprosíme, tak nám někde může umáznout nějaký dloužek, nějaký ty naše neřestičky, které tam jsou. Všichni nějakým způsobem procházíme. Dělali ano, jsme za mládí blbosti, ano. Chovali jsme se všelijak. I můj farář taky se choval, byl cholerik a já taky občas si vybouchnu, když je prostě nějaký neprávo, jsme prostě lidi. Mm-hmm. A já se určitě neschovávám za to, že všechno je úplně super, to ne. Je důležitý vědět, jak s tím pracovat a mít tu úctu a pokoru. To je prostě nejdůležitější a chybí nám morálka, prostě chybí morálka a s tím neudělá nic školství, prostě tam je důležitý ta rodina. Tam vlastně ty sociální návyky získávají děti. Od babiček, od dědečků, od rodičů, od sourozenců. Když se máme vlčí děti, vlastně vychovávali je vlčice a ty děti prostě už se nevrátí do normálního života. To prostě není možné. Proto
socializací se člověk stává člověkem. A ten systém, který teď byl nastavený, tak byl, že nás vlastně odloučil od všeho. Je to prostě vymyšlený. Já to tak vnímám. Ne, velmi sofistikovaně, bohužel. No, no. Takže prostě ta socializace je opravdu důležitá, hlavně pro ty děti. Ale i dospělý člověk to potřebuje. Potřebuje pohlazení, potřebuje pochvalu. Ne. Jo, prostě každý to potřebuje. A ten systém, který jsme zažili jako děti, byl prostě nastavený jinak a máme to v sobě. A o tom mluví Pavel Surma, že můžeme si vybrat. Buď tu nabídku přijmem, anebo prostě začneme něco s tím dělat. Všechno je možné. Mm-hmm. Filipe, ty vlastně pracuješ už taky téměř desítky let na lidech, nebo pomáháš lidem, léčíš lidi. Za těch desítky let mění se nemoci, je možné, že něčeho je víc a něčeho zase ubývá. Mění se pacienti, že dříve chodil jiný typ pacientů a dnes chodí. A poslední otázka, co lidem teď v poslední době nejvíce chybí? Ano, samozřejmě mění se ty pacienti, vrací se k té přírodě, zajímají se o bylinky. Takže to se mi prostě jako líbí, že opravdu na sobě pracují a mění se, pokud chtějí. Takže tam jako vidím opravdu velký změny. Ta další věc, ta práce na sobě je pro každého prostě jako těžká, protože máme plno závazků, který jsme si díky nabídce vytvořili a lítáme zleva doprava. Takže je důležitý mít soudnost, než něco začneme tvořit. Co se lidem nejvíc chybí? Lidem teďka díky tomu, co jsme si prožili, se myslím chybí ta socializace. To vidíme, jak je všechno všude plný. Lidem prostě chybí ten kontakt. Jo? Každý potřebuje kontakt. My jsme prostě kontaktní jako lidi. Ano, a jsme pároví bytí, bytosti. Ano, ano. Takže ten kontakt může být ať fyzický, tak může být i duchovní. A to nasměrování určitě je. Není to jenom jako ve mně. Já nevím všechno. Jo? Vím některé věci, umím s tím pracovat a umím ty lidi nějakým způsobem nasměrovat. Jako člověk směřuje prostě svoje děti v nejlepší dobrý víře. Takže je to o tom, že ty lidi občas nevědí, jakým směrem jít. A samozřejmě se ptají, mají napsané na lístečku na mě otázky. Tak samozřejmě jim odpovídám. No, a ty i na dálku odpovídáš třeba přes internet? Tak když mi volají z Ameriky a z celého světa a nemůžou přijet, tak samozřejmě pracuju i přes ty chytrý sítě. A funguje to taky. A to všechno máš asi na svých stránkách, viď? To mám na svých stránkách, přesně tak. Tam všechno dozvědí. Ano. Kde máš ordinaci, anebo jak je možno přesně. Se s tebou spojit. Přesně, všechno tam je. Mm-hmm. No. Ona Evička, jak vždycky říkala, 10 písniček denně, tak smysl v těch písničkách byl v tom, že hlavně české písničky mají hodně samohlásek. No a ty samohlásky rozvyprovávají tělo, nebo orgány. V Tibetu mají třeba mantru Om Mani Padme Hum. Tam jsou taky všechny samohlásky, ale v Tibetu v té výšce by to neuspívali, tak zpívají mantry. Takže každý si vybere to svoje, ale určitě tento způsob svým způsobem detoxikuje tělo. Takže takový. My čím dál méně zpíváme. Méně zpíváme, přesně. Dříve si naše babičky zpívaly na polích při práci, ano, ano. Uvaření. Ale bylo to třeba u toho vaření, že byly otevřené okna, jak byly pavlače a zpívali si tam ty ženy, že to bylo vlastně takový zájemný a hlavně lidi měli k sobě úctu a drželi pospolu. A to se ten systém snaží rozbít prostě. Je důležitý prostě zvědomovat si ty situace a pracovat s nima. Je to pravda. A když jsme morousovití, nebo protivní, nebo nespokojení, proč to nepřepolovat? Proč si neříct? No, proč bych nemohl být spokojený se vším, co mám? A proč bych nemohl být šťastný s tím, co mám? On si to vybral, ten člověk.
A může si vybrat lepší cestu, že? Může, samozřejmě. Každý si to vybral, co žije. Že? No, každý jsme si vybrali, co žijeme. To všechno o nějaký iluzi. Proč bychom nežili to lepší? Proč máme žít to horší? A protože jsme dostali nabídku, kterou nám tady předložili, že je ta nejlepší. Jo. Takže opravdu člověk má být soudný a z těch informací si vybírat to správné. My nemusíme. My to prostě nemusíme. Mně paní říká, musíte tam jít, já říkám, já nemusím nic. Prostě opravdu udělat rozhodnutí a jít si tou svojí cestou, která je pro nás to nejlepší, co můžeme udělat. Protože ono se to samozřejmě všechno začne měnit kolem nás. Začnou se měnit lidi, začne se měnit prostředí, změníme práci, začneme dělat, co nás naplňuje. Proč mám chodit do práce, kde jsou na mě nepříjemní ty lidi? A neváží si toho, že tam dělám přes časy a ještě mi je nezaplatí. Proč? Já to nemusím. Tak dám výpověď a najdu si jinou. Dám si přání a půjdu jinam, kde si mě vážit budou. Jedním z prvních klientů prostě jsem mu říkal, najděte si práci, kde si vás budou vážit a budou ctít vaši rodinu, že máte děti. A naše hosti je spokojený, protože my jsme nemocní z toho systému, z těch strachů, které jsou nastavené, a z toho onemocníme. Ty strachy nás vlastně vnitřně rozežírají. Ale my rozhodujeme o tom, jestli se chceme bát ctít se systémem, anebo jestli z toho chceme vystoupit. Ano. Vystoupit z něj úplně nejde, ale my si můžeme vybrat tu nabídku. Z těch strachů, myslím. No. Dá se s tím prostě pracovat, určitě. Dá se s tím pracovat. A máme svobodnou vůli. Můžeme se kdykoliv rozhodnout, ano, že tuhle hru s tím hrát nebudeme. Ano. Že jako kvůli dětem, kvůli támhle tomu ne. Všechno prostě jde. Všechno jde. O co je ta doba, abychom se probudili a řekli a dost? Ano, přesně tak. Jo. Filipe, já ti chci moc poděkovat za nesmírně zajímavý a obohacující rozhovor. No a těšíme se, doufám, na příště. A děkujeme za tvé zlaté ruce. A za tvé krásné napojení. Spíš nahoru, přesně tak. Já taky děkuji za pozvání, bylo to tady příjemné a půjdu se těšit za pár let. Možná i dříve. Mě se moc hezky a ať se daří. Jo, děkuji, taky.